O posádce bludného Holanděna si můžeme říct spoustu věcí a taky tady poslední pokračování o skupince námořníků z této lodi, kde se podíváme na zbytek členů a také si povíme něco o otrocích. Pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte mu dát like a jdeme na to. Ostatní členové. Ingmar. Ingmar na sebe vzal podobu na půl člověka a na půl schnilého okouna. Byl to ale poměrně velký námořník a bojoval se sekirou. Ingmara jsme mohli několikrát vidět vystřídat lodě při bitvě ve víru Kalypso a poté se řítil na laně směrem k Jackovi. Ten se na něm ale posunul níž, takže Ingmar narazil do jiného člena posádky. S novým kapitánem se mu vrátila zpátky jeho lidská podoba, ale nevíme, jestli se rozhodl na Holanděnovi zůstat. Piper. Piper se dá do češtiny přeložit jako dudák, což i odpovídá vzhledu tohoto námořníka. Ten je totiž porostlý trubkovitými korály, které mohou připomínat píšťaly. Piper zabil několik čínských námořníků na lodi císařovna a během bitvy ve víru Kalypso pak zaútočil na Villa a Elizabeth při jejich svatbě. Villovi se ale podařilo ho porazit a mohli jsme ho pak vidět, jak bojuje s čínským pirátem v pozadí, když se Will a Elizabeth políbili. Piper používal hlavně tureckou šavli a kladivo a je pravděpodobné, že se z něj po bitvě stal znovu člověk. Old Heady. Tohoto člena posádky lze poznat podle klobouku, který má na hlavě a podle zeleného trička bez rukávů. Při jeho proměně se také na jeho tělo dostaly mušle a pravděpodobně má tento námořník také jen jedno oko. Old Heady bojoval s ostatními z Holanděna v řadě soubojů, otáčel kladivo na přivolání Krakena a vydal se na Isla Cruces pro srdce kapitána Davyho Jonese. Po bitvě ve víru Kalypso se znovu stal člověkem. Medúza. Někdy během svého života se Medúza dostal na palubu Holanděna a co se stalo s jeho tělem je podle jeho jména jasné. Tento námořník byl totiž pokryt medúzami, které ale nebyly živé a pod nimi bylo možné občas zahlédnout lidské rysy. Medúza byl na lodi, když zemřel James Norrington a účastnil se také bitvy ve víru Kalypso. Při té zabil čínského piráta a pak bojoval i s Barbosou, ale ten ho probodl mečem. Po bitvě se vrátil zpět do lidské podoby. Quitáns. 100 let na službě Holanděnovi se projevilo i na tomto námořníkovi. Mezi největší proměny patří muréna, kterou měl na hrudníku nebo škeble místo pravého oka. Quitán se dostal i celou anatomii svého těla blízko k mořské hvězdici, takže dokázal regenerovat své zraněné nebo uříznuté končetiny. Mohli jsme ho vidět, když hrála posádka Lhářovy kostky nebo na Isla Cruces. Byl také v posádce pod velením admirála Norringtona a při bitvě ve víru Kalypso několikrát probodl čínského piráta. Fauntleroy. Tento námořník se do posádky dostal teprve nedávno, protože jeho podoba ještě nebyla natolik změněna. I za kratší dobu se ale stihla na jeho hlavu přichytit kreveta a jeho tělo se pokrylo korýši a mušlemi. Víme, že byl Fauntleroy v posádce, když převzal kontrolu nad lodí Lord Cutler Beckett. Vy ale zase můžete převzít kontrolu nad tlačítkem odebírat jednoduchým kliknutím na něj, takže vám už neunikne žádné nové video. Fauntleroy se také účastnil bitvy ve víru Kalypso, kde byl nejdříve za kanony Holanděna, ale později se spolu se zbytkem posádky přehoupl na laně na Perlu. Tam během svatby Villa a Elizabeth bojoval s jedním pirátem a poté se vrátil zpět na Holanděna. Když se Jack zhoupl na laně, tak se na ní Fauntleroy spolu s Ingmarem vydali, ale Jack se jim vyhnul a oni tak do sebe narazili. Pád na palubu však přežili a Fauntleroy se po rozstřílení Endeavour stal zpět člověkem. Finnegan. Pokožka tohoto námořníka se změnila po nástupu do posádky na pokožku podobnou té rybí a po celém těle mu vyrůstala řada ploutví. Během bitvy ve víru Kalypso byl tento námořník ve vraním hnízdě a řval na piráty z Perly. Později se pak i dostal na Perlu, kde bojoval s Willem a Elizabeth. Co se s ním ale stalo po smrti Davyho Jonese, nevíme. Manray. Tento námořník je další, o kterém se dozvídáme až při nadvládě Cutlera Becketta a východoindické obchodní společnosti nad bludným Holanděnem. Poznávacím znakem Manraye je bez pochyby rejnok, kterého má místo hlavy. Toho jsme mohli zahlédnout například po smrti Jamese Norringtona, když šel Davy Jones ke svému srdci, nebo pak při bitvě ve víru Kalypso. Tam bojoval s Willem a Elizabeth při jejich improvizované svatbě, nebo později i s jinými piráty. Pravděpodobně se vrátil do lidské podoby poté, co se stal Will kapitánem, ale jestli se rozhodl zůstat v posádce, nevíme. Vyděšený námořník. Posledním normálním členem posádky je vyděšený námořník, se kterým jsme se mohli setkat na vraku neznámé obchodní lodi, která byla napadena Krakenem. Když se na tento vrak dostal Will, tak se námořník pokusil vytáhnout plachtu i přesto, že loď byla na mělčině.
Když přišel David Jones s posádkou, zajel přeživší a zabil kaplana, tak dostal námořník dotaz, jestli chce odložit poslední soud a stát se členem posádky. Ten souhlasil a při hře lhářových kostek jsme ho pak mohli vidět, jak jde v pozadí s lampou. Jeho další osud nám ale není znám. Jsi krutý. Sám život je krutý. Proč by to tedy po smrti mělo vypadat jinak? Otroci. Posádka byla rozdělena na dvě hlavní skupinky. Členové posádky a otroci. Sice nevíme přesně, kdo byl v jaké skupině, ale můžeme předpokládat, že ti, kteří byli na Isla Cruces a měli za úkol přinést Jonesovo srdce, patřili do členů posádky. Můžeme si ale být jistí, že v otrocích byl štruple Bill Turner. O tomto námořníkovi toho ale víme víc, takže pokud se něco chcete dozvědět i o něm v samostatném videu, tak nezapomeňte napsat do komentáře Bill.